Zdravím všichni, moje jméno je Jan Darkizy a já se vám musím na něco přiznat. Než ale se k vám přiznám, co se s vámi podělit u tuhle tu úžasnou hru. Já nevím, jestli nikdo znáte, jo. Já jsem si od ní dozvěděl teďka nedávno a já jsem si řekl, you know what? Já si ji zkusím, jestli bude dobrá nebo ne. Ta hra se jmenuje Crusader Kings 3. O čem v téhle hře jde? Vy jste vládce, začínáte jako vládce, jo? Jste, já nevím, třeba vládce tohle z toho... County on Thovmond. Já nevím, kdo má, když je county, co je county, něco znamená county v češtině, ale nevím, co to znamená, takže od teďka to budu vědět. County znamená hrabství. Takže vy ze začátku hry, já myslím, že ze začátku hry jsem měl jenom tyhle z ty dvě části hrabství. Já jsem byl, co je hrabství, hrabě jsem byl, a když jsem byl hrabě. A vaším cílem je vlastně být co nejvíc mocnej, I guess, prostě být králem, bla, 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 bla. Já jsem velice ambiciozní člověk, jo? Ale taky jsem velice línej člověk. To je takový jinou člověk, si chce, člověk chce stát na jednu stranu pánem světa a na druhou stranu si řekne kadem, stát se pánem světa, to není tak lehký úkol. A tohle z toho je přesně ten důvod, tohle z toho, že tady se můžu stát pánem světa. A je to videohra, takže you know, já jsem, pokud se nemýlím, tak jsem začal, jo, začal jsem v roku 1066. Jsou to 200 let, co uběhlo po tom, co jsem to hrál. To se jí 123. You know, kdyby v mém životě uběhlo 193 let, tak jsem právě pro mě tak 120 let už po smrti. Což není cool, když se chceme stát pánem světa. You know, není zrovna 10-10. A co já chci říct, že tahle ta hra je lehká. A ona není lehká. Ona je těžká, ale zároveň je lehká. To je taková zajímavá kombinace. Ono je těžký dobít ostatní území, co tady okolo jako je. Ale vlastně je to strašně lehký. Ono, jak říkám, to je fakt jako, ono to je složitější. Ale ono, jak říkám, ono to je těžký, ale zároveň je to lehký. Je to fakt divný. Já jsem hrál tuhle z tu hru. Jak to vidět? Já jsem hrál, hrál jsem hodně. Dobíjel jsem, tenhle ten týpek se stal můj vazal, pak tenhle ten týpek jsem obstával, pak jsem dobil tohle, bla. A skončil to tak, že jsem dobil celý... Celou Anglii, plus, co je tady, Denmark. Dánsko. Půjdu jsem dobil celý Dánsko. Nevím, jestli tohle je část Dánska, ale myslím, že tohle je část... Teďka Německa, když se na to podíváme. To je jedno, Holy Roman Empire, právě pro mě to část Německa, protože, no, chápem se. Jo, jinak, by the way, ještě nějaký princ Erik, f***ing debílek mi zabírá místo, tohle to actually není moje, já mám tohle a tohle to mi tohle ještě musím dobít, můžu to dobít. Nemůžu, protože si mám trus. Já jsem strávil nad tím čas. Kolik času včera veď kolem 14. jsem si to stáhl, hrál jsem to do 10 hodin, v kuse, což je 8 hodin, je to 8 hodin, to je 8 hodin. Pak jsem zítra, což je dneska, jsem vstal kolem 4.50 a šel jsem si dělat různý věci a šel jsem hrát tuhle hru od 8. Od 8 prakticky do, ne, já jsem byl v obchodě, takže když se to tak vezmu, dalších 7 hodin. Takže já jsem za poslední 2 dny strávil na této hře 15 hodin. Což by nemusel být takový problém, kdybych neměl nic na práci. Problém je, já mám spoustu věcí na práci. Udělal jsem tu práci. Technicky vzato teďka dělám tu práci. I přesto, že to není přímo ta práce, co já mám dělat, technicky za to dělám tu práci. Neudělal jsem tu práci, jednoduchý, nemusím mluvit, prostě jsem tu práci neudělal. A co tady já vám chci říct, jen, že já se musím zjistit, já musím si přiznat, tahle ta hra, nejlepší hra, co jsem v životě hrál, ale já jsem tak nějak trošičku závislý na téhle hře, což není dobrý. A já jsem tohle z toho video dělám, protože se potřebuju vám říct, sdělit, proč včera nebylo video a proč dneska technicky nebude další video z hororovky, ale bude to, co tady, tohle z toho je vlog, ok, povídáme si, tohle z toho je vlog, proto je tohle z toho vlog, což technicky je to video, ale není to moje video, nebo je to typ videa, který ale já nedělám, ale možná vlog můžu si povídat, protože povídání 10/10. Já opravdu nevím, jak by se měl mluvit. Když už jsme tady a mluvím o tom stav, tak by jsem si měl ještě říct, se začíná škola a teďka nebudu mít tak moc času a už vůbec nebudu moc mít čas na tuhle hru. Tak či tak, jak říkám, nebudu mít moc času, ale myslím si, že zvládnu pořád dělat video denně. Takže videa možná nebudou vydány kolem 19, budou vydány kolem
8, možná 9. Záleží na to, jak to budu dělat, protože já jsem si říkal, že začnu si přednatáčet videa. Buď videa, videa by měly pořád jít, s tím to by se snad neměl nic změnit. Změní se ten čas, kdy ta videa vydám. Takže buď možná to vydám v 9 hodin ráno, nebo si to právě budu přednatáčet a vyjde to třeba v 16, já nevím. Uvidím ještě, jak to bude. Je, to je tak nějak všecko, co jsem k tomu dalšího chtěl dodat. Já doufám, že jste si, I guess, užili tohle video a já bych pravděpodobně měl odinstalovat tuhle hru. Můžu jen říct, že... Jaký je jméno, je Boson? Ok, tohle nemá žádný důvod, proč to tady říkám. Já nenaplňuju tohle video víc nebo něco takového. Ale Boson je tak debilní jméno a já tak strašně chci dobít Francii. Protože, you know, Francie je pretty velká, you know. A kdyby jsem mohl, já chci dobít úplně všechno. Nechci dobít Bohemii, you know, pan King Jakus, největší chábr, milí ho 10/10, ale všechno, to no, můj bože. How dare you, že... Ok, ty vypadáš zajímavě a hnusně actually vypadáš. Takže tak. Já bych měl přestat hrát tuhle hru. Možná bych actually měl odinstalovat tuhle hru, aby mě to vůbec... Já bych možná s tuhle hrou už neměl nikdy hrát. Aby jsem nestravil dalších 8 hodin na téhle hře. Je takže tak. To je všecko. Já děkuju, že jste si sledli tohle video a uvidíme se u další videa. Snad u další hororovky. Nějaký. Nevím jaký. Záleží, možná natočím Mortuary Assistant. Uvidím ještě. Je, tak či tak, to je všechno. Bye bye.